Ahoj, já se jmenuji Petr Goca z firmy Inspire a už tady bylo řečený, připravil jsem si přednášku, která teda má přesah mimo samotný vývoj do trochu do obchodu a do řízení. Týká se to teda tvorby časových odhadů z pohledu frontendu. Na začátku, když nám přijde nějaká poptávka od klienta, ať už je to od obchodu našeho nebo přímo od klienta, tak projekt dostane na starosti projektový manažer, jeho úkolem je o tom projektu získat maximum informací, aby poznal toho klienta, jeho požadavky, jeho nároky, jeho očekávání a hlavně teda funkční požadavky, aby jsme vůbec jakoby tušili, jak velký ten projekt bude a jaký bude mít specifika. Už v této fázi ten projekták ví, kolik vývoje na míru tam bude, a netýká se jenom backendu, ale i toho frontendu, kolik věcí budeme dělat vlastně na zelené ovoce přímo pro něj, protože děláme i vývoj na míru. A kolik věcí jsme schopni použít ze znovu použitelných komponent, který prostě máme ve frameworku. Tady tyto znalosti, které ten projekták získá, tak je potřeba nějakým způsobem zachytit do nějakého checklistu nebo briefu, aby jsme byli schopni kdykoliv do toho projektu pak přizvat další osobu, až na to přijde ten správný čas. A mohli jsme to efektivně šířit, ty znalosti. No a z takto získaného znalostmi pak jsme schopni vytvořit nějaký prvotní, hrubý časový odhad, který používáme vlastně v prvotní nabídce, kde nemáme teda finální cenu v takovéto fázi. A tento odhad, přestože je na frontend, tak možná trochu překvapivě se ho neúčastní frontendák, ale tvoří jej projektový manažer a vedoucí vývojář, což je teda primárně backendák. A asi to není aplikovatelné na jakoukoliv firmu, nicméně tady ty zkušenosti těch lidí jsou takové, že nám to umožňují, jednak už to děláme spousty let, a druhá, já sám vlastně taky kóduju, takže ty znalosti k tomu jakoby jsou a vychází nám to jakoby nejvíc efektivní oproti tomu, kdybychom měli zapojit vlastně toho frontendáka, tak ten typicky vyžaduje daleko hlubší znalost toho, jak to ve finále bude vypadat, jak vlastně vypadá grafika a podobně, což v této fázi projektu vlastně vůbec neznáme. Tak, aby jsme se mohli dostat k nějaké konečné prodejní ceně, nebo teda aspoň teda hrubé prodejní ceně, která pak půjde do nabídky, tak potřebujeme znát, kolik peněz nás to vlastně bude stát vyvinout. Každá ta role v týmu má u nás nějaký jakoby platový nebo spíš nákladový ohodnocení hodinový. Každá ta role má prostě jinou tu sazbu. Ten výpočet samozřejmě nezahrnuje jenom plat, jsou tam další věci různý spojený s provozem firmy, ať už je to asistentka, uklízečka, kafe a sladkosti, bez toho výváři nedělají. Pak taky majitel firmy samozřejmě taky si chce užít něco. No a potom ten náš časový odhad hrubý my rozdělíme právě mezi ty jednotlivé role v tom týmu. To znamená, víme, kolik času tím stráví senior, kolik junior a tak dále. Víme i hodinový sazby a díky tomu vlastně si to jednoduše sečneme a máme hotovou nákladovou cenu, kolik nás ten frontend bude stát. Potom už společně s obchodníkem vyrobíme nějakou konečnou prodejní cenu z marží a tady potom do té nabídky, kde ten frontend typicky nějak jako detailně nerozepisujeme, je to prostě jenom jedna položka. Máme uvěřený, že prostě čím víc je to rozepsané, tím víc o tom diskutuje úplně jakoby zbytečně. Takže za nás to jde jako jedno číslo. Výjimečně dáváme responsiv jako oddělenou položku, když to ten klient vyloženě požaduje, ale to spíš výjimečně. Tak, nějaký trochu statistiky. Poměrně hodně se věnujeme responsibilitě. Je to prostě dnešní trend, je to těch přístupů z těch zařízení je čím dál víc a je to furt jakoby rostoucí trend, takže to číslo je poměrně vysoký, snažíme se to prostě věnovat tomu detailně. Už jsem zmínil nějakou znovu použitelnost, když to je možný, tak ji vlastně používáme, to znamená i pro toho koncového zákazníka to zohledňujeme, nemusí platit úplně za všechno na vývoj na zelený louce. Pak poměrně dost času také jenom nějakým konzultacím, je to prostě k prospěchu toho výsledku, aby jsme se mezi tím týmem bavili, jak má co fungovat, jak co vychytat a podobně. A na závěr to máme nachystanou nějakou rezervu.
ať už na nějaký interní revize, které vzniknou před předání klientovi, nebo pak i nějaký čas na připomínky klienta. Není to něco jako polštář, protože prostě vždycky se tady toto vyčerpá, vždycky nějakým způsobem se pak o tom bavíme ještě o tom projektu. Tak. Následně uděláme nabídku, kterou vyhrajeme, jdeme to oslavit a potom přes různé etapy projektu, kde může být marketingová analýza a podobně, se dostáváme až ke grafickému návrhu. Tady podle mě je docela důležitý si zase nejdřív uvnitř toho týmu ověřit, že ta grafika, kterou jsme vytvořili, odpovídá těm našim představám, ať už po té funkční stránce, jak to na začátku bylo vyspecifikované, tak i po stránce vlastně složitosti kódování, jestli to někde prostě grafik se moc nerozjel, nebo naopak třeba někde jsme očekávali nějakou vychytávku a nechybí tam. No v momentě, kdy teda máme za nás interně těch návrhy schválený, tak vlastně to pak jde klientovi, až ve finále máme všechny návrhy schválený a pak teda konečně přizveme kodera i k tomu odhadu, uděláme si ještě ten interní odhad, ten už nemá samozřejmě vliv potom na prodejní cenu, ta už vlastně byla stanovená. A takový to odhad pak vzniká spíš pro nějakou kontrolu a vyhodnocení na konci projektu. V průběhu toho vývoje můžou nastat nějaké neočekávané situace, ať už prostě nějaké komplikace kvůli technologiím a různým knihovnám a podobně. Stejně tak můžeme narazit na nějaké inovace nebo kandidáty na znovu použitelnost, tak toto vlastně frontendáci komunikují typicky s projektovým manažerem nebo mezi sebou a potom padá nějaké rozhodnutí od projektáka, jakým způsobem se k tomu postavíme. Jestli to uděláme, jestli ta ekonomika projektu v té dané fázi vychází tak, že se to tam vejde, nebo ne, anebo to třeba uděláme na naše náklady, protože se nám to líbí a uděláme to znovu použitelný. No a na konci, po té, co ten projekt máme kompletně hotový, tak ideálně co nejdřív, potom po té hlavní vývojové části děláme vyhodnocení, kdy se vrátíme k nějakým jakoby statistikám, to znamená reálně odpracovaný čas, kde jaká role na tom, kolik odpracovala. Máme možnost si to porovnat s těma našima odhadama, ať už s tím hrubým, který je na začátku, tak s tím interním dokážeme pak vyhodnotit nebo identifikovat ty místa, které nám to zkomplikovaly, říct si proč, jak se toho vyvarovat. Můžeme si naopak říct zase nějaké pozitiva, což je taky super nadcházet ze schůzky jenom se samýma negativama a říct si, co máme nově znovu použitelný a prostě nějak jakoby, poučit se z toho do budoucna. Tak toto vlastně byl za mě to nejdůležitější, kdy do toho procesu frontend nějakým způsobem vstupuje. Tady máme jako ukázku ještě toho procesu, toto je teda konkrétně vodopád. Takže ten proces je samozřejmě daleko komplexnější, frontend nějak vstupuje i do dalších rolí u nás, ale už tak spíš minoritně za mě teda teďka to byly ty nejdůležitější interakce frontendu s tím zbytkem toho procesu. Díky.